Ke sledování tohoto pořadu vás pozvala akciová společnost Korina Koryčany. Malá vesnička 80. let. Závozník Otík, který svému řidiči, obdivovanému panu Pávkovi, způsobuje jeden malér za druhý. Poezie všedního dne, laskavý humor a vynikající herecké výkony. To je skvělá komedie Vesničkomá středisková ve čtvrtek na ČT1. Jmenuje se Karl von Bahnhof. Je to hora pitná? Je. A teď zrovna tady máme slintavku. Pěkně vítám. Na šikmé ploše se tentokrát octnou místopředsedkyně slovenské strany demokratické levice Brigita Šmegnerová, ministr spravedlnosti České republiky Otakar Motejl a moderátorka zpravodajství České televize Jolana Voldánová. Populární slovenský satirik uvádí svoji talk show v sobotu na programu ČT1. Velmi nepojde, lebo ho má podporovat a je na to aj zmluv. ...30% našich klientů řídí svůj účet nejraději mobilním telefonem. Expandia banka. Vždy při ruce. Dřevo. Tradiční surovina, která má své místo i v moderní době. Dobře se tvaruje, je pevné, pružné a krásné. Přestože je dřevo obnovitelná surovina, je jeho spotřeba u nás jedna z nejnižších ve vyspělé Evropě. Vraťme dřevu místo, kterému právem patří. Lesy České republiky, lesy pro třetí tisíciletí. Mít okna. Ne, čistit klinem. Pohodlně nastříkat pumpičkovým sprejem a jednoduše utřít. Klin působí svou odmašťovací silou okamžitě. A nezanechává žádné šmouhy. S klinem vždy průzračně čisté. A jak rychle? S klinem citrus to jde tak snadno. Beze šmouh již po jednom utření. Takhle odstraňovat ucpané pory na nose? To už se fakt nedá. Ještě, že jsou tu nové čisticí proužky Pons. Jednoduše navlhčíte a nalepíte na nos. Necháte 15 minut působit a sloupnete. Výsledek vidíte okamžitě. Rozlučte se s ucpanými pory na nose. Nové čistící proužky Pons. Každá pleť může být krásná. Máš nějaký bonbon? Bonbon? Zkus tohle, to ještě lepší. Winterfresh. Žvejkačka? Ale to je dobrý. To je snad fakt lepší než moje bonbony. Jo. Svěží dech. Jo. Ledově svěží dech. Jasně, ale na rozdíl od bonbonu je Winterfresh dobrý na zuby, protože je bez cukru. Skvělý. Jo, ale tyhle jsou moje. Místo bonbonů Winterfresh bez cukru. Pro svěží dech a zdravější zuby.